si můžete říkat, co chcete. A já, když jednou něco řeknu, lidi mě sestřelej jako Titanic. Popravdě, Titanic. Přiznej si to, Marč. Vzala jsi z čulpase. Ne, obr moulu. Tahle velká krásná hlava je plná nápadů, co čekají na vysvobození. Budu v pořádku, když mi tohle budeš dělat po zbytek života. Viděli jste, jak mi ten automat říkal, jak z ním mám vytáhnout platební kartu? Jako bych to neuměl. Pak se mi tam zasekla, protože jsem ji neuměl vytáhnout. Pojďme radši domů. Vždyť jsme ani neviděli žádná zvířata. No a? Vždyť i zvířata mě mají za pitomce. No tak, přestaň. To je zvuk, co hyeny dělají. Mocnej želvák, hloupější než já, porazil ho zajíc. Želva, jak známo, ten závod vyhrála. Opravdu? Já vlastně čet jen začátek té staré bajky. Pak jsem nudou usnul. Ty stopy jsou po dětských golfáčích s nosností 220 kilo. Teda, tati, jak jsi na to přišel? Jo, váš táta o takových vozíkách něco málo ví. Šťastnou cestu! Lemro. Takže jsme dohodnutí. Budeme protestovat před domem ředitelky. Pretekli v růdě! Leonarda má na půdě! Prosím, rozejděte se. Proč bych unášela zvíře? Vždyť přesně to je zoo. Několik unesených zvířat. Když už probíráme neuvěřitelné věci, já jsem slyšel o kresleném seriálu, který předpovídá budoucnost. Možná bychom si ho měli pustit a zjistit, co se stane. Jej, Danánky, přesně to, co jsi smyslel, že jsem chtěla. Mám rád, když máš stálý režim. Nikdy jsem nebyla šťastnější, vážím tolik, co na základce. Pedalon, protože sňatek je jako bicykl, co nikam nejede. Přestaň! Poslyš, Houmy, rotoped by se mi mohl docela hodit, když se prakticky celý den nedostanu z domu a brzo budu mít narozeniny. Cože rotoped? A v čem je to lepší než permanentka do fitka, kam si nikdy nezajdeš a nedá se zrušit? Och, nech to být. Aspoň jednou bych si přála dostat, co chci já. Seženu ti ten hloupý rotoped. I ty další věci, co tam říkaj. Ty jedna! Dost už dost! Jeden rotoped pro ženu, prosím. Skvělá volba, pane. Náš základní model je za 1500. $1500? Nebojte, umíme to i na splátky. $40 měsíčně po době měsíců. Sestavení rotopedu je velmi snadné. Za prvé, vezměte svůj akušroubovák. Svůj co? Přetěžké? Obtížné. Skoro nemožné. Gratulujeme. Otevřeli jste krabici, takže začneme. Oh. Nevzdávejte to, paní Marge Simpsonová. Mluvíte na mě? Ano, paní Marge Simpsonová, já ve vás věřím. Můj ty bože, pozitivní interakce online. Věřila bys tomu, Alexo? Já mám teď pauzu. Fajn, já jdu k Vočkovi. Jediný cvičení je tam zvedat půl litr. A Vočko někdy i pomáhá. To je můj kluk, už jich zbývá jenom 5. To je můj malý vochlastá. Členové 6 a 8 mají volno. Tady nic nedává smysl. No to mi povídej, sedím tady v porotě a přitom jsem současně v base. Cítím se trochu podivně, ale jediný špatný trénink je ten, co neproběhl. Jo, to máš pravdu. Moment, teď jsem to vypla. Ne, standardně ještě 5 minut odposlouchávám. Jdeme na to. Jestli chceš něco říct, řekni to. Spinkat! Sleduj zázraky Číny. Doly na bitcoiny, tábory nucených prací, kde děcka vyrábějí smartfony. A romantika. Jestli nic víc nemáte... Já bych měla.
To je dost neslýchané, ale nudím se a tak to povolím. Děkuji. Nechtěla jsem být v porotě. Myslela jsem, že nejsem dost dospělá na zločinné případy, ale když jsem zahlédla ty nesmysly, co tu probíhají, měli byste se stydět. A vás, madam, shledávám vinou tím, že je vám soud lhostejný a hrajete si klidně hru slova. Slova? To bylo ono. To je tak těžký, jet bez obrazovky. Svalová paměť, svalová paměť! Hustý. Homre, jedem domů. Udělte hodnocení, projížď se s kódem Jesse32, získáte slevy na e-shopu. Neplatí v kombinaci s jinými slevami. Ne, to není pravda. Je to pravda, Karle. Žádný Lenny nikdy nebyl. Takže Lenny je jen výplod mojí fantazie? Já ho vytvořil? Jo, tvoje hlava stvořila Lennyho, aby ses vypořádal s jedním hrozným traumatem. Jakým traumatem? Že tvůj předchozí kamarád je vysněnej. Ty holk tyhle věci děláš. Čau, tebe jsem tady ještě neviděl. Já jsem Karl a ty seš? Rád tě poznávám, Stevene. A kruci, je to tady zas. Bonjour, ça va? Je veux reporter un grand feu dans Springfield. A mluvíte po našem? Oui, mais je prends une classe de français, comment dit-on? Ponořice. Nemůžeme ven, sežiňte pomoc! Je dois parler français et seulement français pour 6 semaines. Nemůžu vám pomoct, když vám nerozumím. Ne, to nikdo nic neudělá! Oui, mais c'est une très bonne classe. Dépêche-toi. Dépêchez-vous, s'il vous plaît. Le feu approche une... maison. Ohňostrojů. Tak už nic. Ano, je právě den Sol 150. Uvízl jsem sám na Marsu. Mám podezření, že mě tu kolegové astronauti zanechali schválně. Když jsem stál u mísy, slyšel jsem hýhňání, mnoha pšt a tlumené, rychle startuj, než se vycinká. Voda a kyslík mi zbývá na pouhé 3 dny. Pak je se mnou konec. Pokud tedy neglavinují vodík a neflavizují kyslík. A ano, zabobkují půdu. Stačilo na problém jen aplikovat pseudovědu a fantasmagorijní inženýrství, jo. Také jsem se naklonoval, abych měl společnost a mi spolufrinkové nám postavili záchranou raketu. Není to skvělé? Běžíme, chlapi, pojďte, dělej, rychle. Flavněte mě do glavy! Žvejkáš moc nahlas. Od teďka jenom 2 žvejky na sousto. 1, 2, polknout. 1, 2, polknout. Pravděpodobně mě právě přišla chuť, matko. Protože máte v krvi tolik smetany, vašemu mozku se vůbec nedostává kyslík. V důsledku toho jste blboun. Skvělé vysvětlení, k věci a zničující. Nekonečno hvězdiček. Super diagnóza. Dej mi pivo, chámo. Hele, my se známe, ne? S někým si mě pleteš, fešáku. Ne, určitě jsem tě už někde viděl. Jeden podpis, šéfe. Tady máš pas, hezoune. Brzdy jsou v háji, tvrdáku. Chceš to upít, kámo? Tady máš ty klíče, frájo. To zbyl všecko ty? Nevím, co říct, fešáku. Mám hold takovou tvář. Vstej se, hackerská špíno! Jestli má být po nás, Simpsony bereme sebou. Přehraju jim tu scénu se psem. Dobré ráno, Homre. Ono je ráno? Já vím, že Eddie je Ralfíkův otec. Už podle vlasů, jen se koukni! Ne, Clancy, přísahám, to není pravda! Synku, vdech smrdí jak kočičí žrádlo. Dám si telecí.
Dost bylo lží. Byl jsem na testu DNA, nejsem tvůj syn. Luen, jak jsi mohla? Nejsem ani její. My nejsme tvoji rodiče? Díky Bohu. Jo. Tam uvnitř jsem to stále já. O bože! Děkuji, že to děláte, Krusty. Kelly je moc ráda. A děti jsou z vás uvytržení. Že, děti? Úplně. Jo, žerem tě, Krispy. Všechny je zaplatili miliony z televize. A i ve vás něco je, Krusty. Oh, chtěl jsem to zrovna vrátit. Chtěli bychom si promluvit o tvé práci. Nečekal bych, že budu nadávat na televizi, ale tebe evidentně ničí. Střih na reklamu. Proč mám na pouzdru na saxofon nálepku s Duffmanem? Učitel hudby si myslí, že mám problém. Oh, Homer, to je ten tvůj živej plot. Prolez zadkem tím plotem. Les! Toho plotu mám už plný zuby. Před 27 lety. Marnie, už jsi zdobil mléko? Ano, mami. Užij si hraní ve stoce. Zvednout kotvy. Pluje, pořád pluje. To je paráda. Mám tě rád, lodičko. Ale ne. Čau, Márňo. Jsem Krusto, nejvtipnější klaun na celém světě. Kdo o sobě tvrdí, že je vtipnej, většinou není. Vrátíš mi lodičku, kanálníku? No jasně, jen si sáhni a vem si ji. Tak, tak, napětí vzrůstá. Neboj, Barney, když se v tomhle městě někdo ztratí, my ho najdem. Promiň, Vejlone. Ahoj, Ruty, jak se mají mrňata? No, znáte děti, pohřešujou se. Já jsem ho taky viděl. Ke mně přišel jako břichomluvecká loutka. Čau, hochu. Včera jsem měl rande s tvou mámou. Zkontroluj, jestli nemá třísky. Naznačoval, že se pomilovali. Pakt je hold pakt. Jo, jedu tam. Pardon, musím jít. No, tady máte návod, jak zničit asteroid. To zmáknete. 10, 9. Ten ne? Jo, ne, ten ne. Oh, myslím, že tohle je moje. Můj ty bože, mohl byste mi dát. Pero, chci požádat o autogram chrchel od Mocinexu. To je fešák. Oha. Prohrávám s chrchlem. Oh yeah. Všechno je tu vyrobený z odpadků. Recyklace je srdcem moderní rukodělné výroby. Je to velmi zodpovědné. Třeba tahle kousátka pro psy, vyrobená z použitých rovnátek. To už je trochu moc. Oční kapičky, Abe. A po těch jsem slepější než fotbalovej rozhodčí po úplatku. Víš, co máš dělat, dědulo? Zaklonit, otevřít oči. Kap. A stěrače. Dej si, lásko. Uku, chtěli jsme tu kaštanovou nádivku, co máš tak ráda. Ejbe, už zase krmíš termostat. Au, zatracený kapičky. Ten kluk není ani moc dobrý kuchař. To jeho kuře bylo až moc křehký a šťavnatý. Nelson? Nelson Muntz? Liza Simpsonová. No, taková doba. Co jsi všechno dělal od 4. třídy? Skoro nic, kusil jsem sushi, nechutnalo mi a to je všechno. Mama s tátou ti vzkazujou, že jedeme na snídani. A teď vás nechám o samotě. Já vím, že jsi jen vzal plášť neviditelnosti.
Fajn, chtěl jsem jen vědět, co se bude dít. Blahopřeji, absolventi roku. Vyhoďte své čepice do vzduchu a oni vám letos spadnou jako diplomy. Dějiny umění? To měla ta čapka větší hodnotu. Nelson Muntz, ty jsi teď policista? Nejsem, bejt policajtem je dneska ostuda. Safra, Elu, šahni mi do rozkroku, něco mi tam spadlo. To radši zdechnu. Láska je nestála. Lu, můžeš mi narvat zadek na ten záchod? Ach jo. Hele, řekl jsi mi, ať jdu. A teď se vztekáš, že jsem to udělala. Od základní školy ses nezměnil. Od základky se nezmění nikdo. Ten kostel mě spápal. Utop se ve vlastní krvi, Petrucci. Nepřizvat k volbě papeže ekumenický koncil je papežský psi. Tu máš, zhebni. A ještě. Kdo tě naučil takhle klejt? Byla to Selma? Broučku, jen máme starost, že tahle krvavá a vulgární hra ti dělá z mozku. Jen? Tak co můžu hrát? Něco hrát musím. Ovšem, že musíš. Líbí se ti tvá nová hra, zlato? Ne. Chceš ji přestat hrát? Ne. Bezva, přesně to se od videohry čeká. Ve skupině matek jí doporučují. Je to online svět, kde se učíš pomáhat, sdílet a získáváš virtuální odměny za toleranci diverzity. Ajaj, nějak mi blbne nosík. Jo, ten starý počítač blbne pořád. Proč je ta plochá obrazovka tak tlustá? Je v ní mikrovlnka? Skindre, výsledky vaší školy se dostaly do novin. Čínský tisk je zneužil jako důkaz úpadku amerického školního systému. Nic nevědí. Nemůžete mi přece říct, že chcete válku. Zlůvko, nemůžu, u nás nepoužíváme. To prostě nemůžeme. Já ho řekla. A je to. Postavili jsme svůj dům v Bobloxu. Rodino, jste tu už tak dlouho, že ve skutečném světě přerostl trávník. Bart si koupil Lexus a já si musela jít sama na třídní schůzky. Ukázalo se, že se mi ve škole líbí a že budu potřebovat brýle. A tati, ty nejsi úvočka. Co bych dělal úvočka, když tady můžem pinkat volejbal s mou kebulí? Koho by napadlo, že rodina může být nejšťastnější uvnitř videohry? Já jsem v ráji a navíc přitom ve skutečnosti trůním na záchodě. Nerad obtěžuji sousedíčci, ale na verandě se vám kupí denní tisk, tak jsem si řekl, že vás trošku zkontroluju. Haló? Boží i bezbožnou. Tůjte přestaň, odrazuješ mi zákazníky. Zasedání zahajte bez mě. Jasně, jen si běž, to tvý disco. Blbost, nikdy nic pro mě, žádný disco. Čau, disco. Humre, vstávej, dneska jde Bart poprvé na hokej. Ale, když jsem zrovna skončil. Rozvíjí to klidné rodinné vztahy. Ne, je to odvoz, kdy Bart čučí do mobilu. Pak Bart hraje a já čučím do mobilu. Pak ho vezu domů a čumíme do mobilu oba. Tak fungují dětský sporty. Smím si vsadit na to, že prohraje? Mou strategii všichni znáte. Jediný, kdo to umí, je Bart, takže mu přihrávejte puk a pak držte kušny, nemehla. No vidíš, kluku, co není Bart. Jdem koukat, jak jim to Bart nandá. Jo, hurá! Síť mi spapala černou sušenku. Co? O, díky bohu, je tu dospělý, který mi pomůže. Ne, chci se jen dívat.
Nechtěl bys hrát hokej? Jsi přesně to, co tým potřebuje. Tým? Já na týmy nehraju, soráč. Moje pirošky, moje babi je peče jen jednou týdně. Náš rozpis, kdyby jsi to rozmyslel. Možná bychom oba zjistili, jaký to je bejt vítěz. Jak ti je, synu? Můžeš se pohnout? Trochu, ale bolí to. No tak mi uhni z gauče. Chci si užít svůj první víkend bez hokeje. Jú, hokej. Líza využila svou nabitou slávu, aby upozorňovala na problémy, které jí tížily. Čauky, jsem na pláži stříkaček. Už se těším, až to tu uklidíme. Jak sami vidíte, je to víc než potřeba. Co to tu je? Chudinko malý. Ještě, že sebou stále nosím štípačky. A já nedovolím, aby se jejich lži šířily jedinou další seku. Milhouse, proč tam sedíš pod mě? Zkazíš si oči. Mami. Doktor říkal, že silnější brýle tvůj nos neudrží. Chystám tu skandál. Nech mě. Dokonce i moje příležitostná přítelkyně Líza podlehla svodům internetové slávy. Co to k čertu je? Ta pláž je čistá. Promiň, Lízo, to se spraví. Tak kde je ta věc, co mám zachránit? Dile, co ten tuleň? Ale já se snažím. Au, ale tenhle mňousek se z toho furt osvobozuje. Ten tuleň je spůjčovný, když uteče, tak nám nevrátí zálohu. Rádi bychom spolupracovali s Maggie na virální kampani pro film Mňamoni 6 Evropské mňamky. Maggiein pokojík jsme připravili na ultimátní mňamonský zážitek. Má to jeden háček. Maggie se mňamoňů strašně bojí, obzvlášť tý holčičky, ani nevím proč. Udělá to Bart. Ten jogurťák ani náhodou, buď tam bude to batole, nebo přijdete o mňam honorář. A nejde to nějak vymňamnit? Takové slovo neexistuje. Maggie, máš v pokojíčku králíčka. Dej si kamerku na hlavičku, tak. Maggie, odpust mi. A já slyšel, že Maggie s ním už ta videa točit nechce. Diváci vidí, pouhý digitální podvod. Stážisto Barney, přehraj klip. I falešná Maggie mě nesnáší. Zde jeme zvláštní vydání o tom... Máš to už být, kde se flákáš? Franky Leaks. Přehraj dramatickou hudbu. Ne, to je latte macchiato. No, tak už mi to kafe dodělej. Páni, prostě páni. S tím kanálem na YouTube končíme, protože my nejsme virtuální Simpsonovi. My jsme jen Simpsonovi. Jsme teď dočista offline. Já už ani nekontroluji e-mail, ale to protože jsme se vrátili domů a náš sousedíček změnil heslíčko na Wi-Finku. Venku hoří! Pro boha! A je to u Flandrse? U Flandrse, tak to pojď spát. Nede, Flandrsi, je vše v pořádku. Víš, prožívám si dobrodružo, ale rozhodně to není žůžo. A je. Marge, pochybuješ někdy o svém životě? Má smysl chodit do kostela i v úterý? Cože? Promiň, poslední dobou jsem samý stres a plešatím na nejhorším místě. Falešný knír!
Tak, tak, dá se z něj udělat obočí. Třído, svět má spoustu trampot a tak bych rád, abychom strávili chvilku v tichém rozjímání. Pančiteli, ke komu se mám modlit? Neříkej Ježíš, neříkej Ježíš. Ježíš, k němu se modli. Tak to moment, tohle je státní škola. Zde hříšníky nezachraňujeme. Jistě, pane. Že vy se teď za mě modlíte? Tak jest. Za to jediné vás odtud mohu okamžitě vyhodit. Zvyste! Nebudu se pokoušet spasit byrokrata. Podej a už se nevracej! Bůh vás miluje. Vili ho nemiluje nikdo! Co pak hrozného trápí vaše duši? Ale nic, co byste neznal. Nemám práci a vychovávám dva hochy, s nimiž šíjí všichni čerti. Teď si mrknul. Ne. Ty se zdal do podnikání s mafí. Podle Google byl počestný podnikatel. Nečekal jsem, že by internet lhal. Blbec, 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 Flanders. Zpočátku to šlo až podezřele dobře. Teď si je koupíš. Ale já jsem pravák. No to se dá lehko napravit. A jedeme zase do IKEA. Obávám se, že z naší organizace vede jenom jedna cesta. Pověz mi, ve kterém jsme, Patře? V přízemí. To okno vám zaplatím. No a já to zkusím přečkat doma. Dobrá, takže plán B, azyl v kostele. Oh, dobrý bože. Papínek si koupí novou sadu vláčků. Dobrá, tak co tady máme? Ani kroklů, na tý žlutý pásce se píše nevstupovat. To pro policajty neplatí, šéfe. Flanders, jako dobrý soused tě nechám skrývat se v naší garáži do... třeba do čtvrtka. Čtvrtek je dneska. Nemáš zač. Tak kde je? Kde je kdo? Ty víš kdo. Já jsem nikdo, kdo nemá Flanderse, teda Shaina. Chci říct si Shaina o Flandersovi. Nemůžeš mě škrtit ze zadu, když budu čelem. Příteli, jestli něco víš a tajíš to před náma, tak blbě skončíš. Tím chce říct... Sakra, mám moc ostrý nechty. Nic nevidím. To se ti povedlo. Nezastavil jsi je, ale za to pořádně na mých. Teď je vhodná chvíle se pomodlit. Tak kterou? Mohu nabídnout modlitbu z Bible v klingonštině? Sutu vuko, dach, daboh, vadma, orke. I mně to přijde idiotský. Zlomte vás. Pani, tak tomu říkám pořádná přeska. Tohle? Potřeboval jsem něco, co mi přidrží kaťata a hned mě napadl pásek. Měl bys nejdřív poznat sám sebe. Řeknu jim, ať ti ty oslí ohánky zabalí. Cože jsem to jed? Juhu! Kovboj Karl! Je tohle normální? Nebojte, já vás ošetřím. Můj prapraprapradědeček byl felčar za občanské války. Vypadněte! Pak řekl táta medvěd, někdo spal v mé postýlce. To je naprostý nesmysl. Tátové spí na karimatce v garáži. No ne? Bartovo chování je už neomluvitelné. Je to zlej kluk. Raubíř. Buďte ráda, že ho máte jen na rok. No, možná na dva, ale to nechme na příště. Večer se Ralf rozhodl vyrazit si na procházku při měsíčku. Tohle je poprvé, co se nepokouší s knihou líbat. Oh, Bart je báječný a úžasný syn.
Přesně to si myslíme. Smím obejmout lidi, co stvořili Barta. Sejdi zpátky po těch schodech, Ralfi, škola skončila. Musíme jít domů. V 5 tu tady zavírám, jo? Já to už si říkal 10krát. Odluž tu fialovou voskovku. Nemaluj loďku. Loďku ne, Ralfe. Ne, neles na tu loďku. Nevíš, kam tě ta voda odnese. Ralfi! A jak dlouho jste se vůbec na ty grotesky včera dívali? Ani nevím, ale všechny reklamy pak už jen nabádali, abychom zavolali osamělým ženám, které s námi chtějí hovořit. Dobrá zpráva, odvedu si Barta navždycky pryč. Takže jste zjistili, odkud je? Ne, ale zašel jsem na soud a jeden z těch poděsů v taláru řekl, ať ho šoupneme do sirotčince s maximální ostrahou. Býval to kriminál, ale nebojte, nikdo z machařů nepřišel o práci. Můžu zůstat na večeři? Ne. Sledujete sportovní klasiku. Zůstaňte s námi u baseballu z roku 1986. 1986? To mi byly 2 roky. A nebo 30? Finančák na vás tlačí? Máte hypotéku? Cukrovku přezdívanou diabetes? Všech těch trápení vás zbavím jedním vrzem. Basketbalová legenda Shaquille O'Neal! Kupte si toto tričko, kompresní spodní prádlo s měkkými vlákny, jež uklidňují nervy. Čekáme na váš telefonát. Nebojte se dát koš. Já se nebojím dát koš. Pro Krista pána, slíbili jsme si, že nebudeme nakupovat krámy z teleshoppingu. Podívej, co si už koupil. Nezamotatelnou hadici, stupátka k záchodům. A na co vůbec potřebuješ nejsilnější baterku na světě? Má nejvíc lumenů. Dovolíte? Marč, už domuje, posaď se. Nějaká dobrá zpráva? A že chci pouze dobré zprávy. Přerušujeme soudkyni Mrchu s naléhavou zprávou. Springfield postihla ekologická katastrofa, neboť se v něm objevilo hejno hladových housenek. Blé. Hustý. Fuj. To je odporné. Invazivní superdruh známý jako listožroutka holandská zaplavil naše město krvavě rudou směsící nožiček, očiček a tělíček. Hovořím s profesorem Frinkem, ředitelem CPOH, Centra pro ohavné housenky. Profesore, můžete nějak uklidnit znechucené občany? Tak to nemohu. Listožroutka holandská silně dráždí lidskou pokožku a má 9 bodů z 10 na Fojmanově Eglhaftově škále. Občané, zachovejme prosím klid. Není krize, kterou bychom nedokázali vyřešit důstojně, odhodlaně, spořádaně a sebevědomně. Všechny školy, podniky a silnice jsou uzavřeny. Vyhlašuji ve Springfieldu lockdown. Skončit lockdown. Ulice jsou bezpečné. Nikomu nic nehrozí. Musíme dostat Lízu z internetu. Vlez na půdu a dej jí, ty víš co. Veselé Vánoce! Proč dostávám svůj dárek teď? Protože Santa ho přines o kapánek dřív. Vážně? Proč? Protože mele z posledního. Tati, svět se rozpadá. Nemůžeš mě zabavit hračkou. Co jsi říkala? Jsem zabavená. Můžu ho dát komukoli, kdo mi zalichotí. Víš, co mi dal Seymour k narozeninám? Půl kompjutru, nemá klávesnici. Je to tablet, matko. Má touchscreen. Touchscreen, to je výmysl. Jako jeho dívka. Vždyť si ji viděla. Plivla jsi na kapesník a setřela si make-up. Jestli končím, tak vás všechny beru sebou. Ach jo, asi bych měl tu kořálku přestat ředit. Tak jdem na to. Ukradl jsem Flandersovi heslo na stream. Můžeme pokračovat.
Co je k čertu Bůhflix? Křesťanská streamovací služba. Ale děte, něco z toho nevypadá tak marně. Třeba papežtější než papež. Pabuch prstenů, křížová cesta. A americká spása. Jak jsem potkal vykupitele, volejte králi Saulovi, paničky z Betlému, Ježíši Kroťce. Jo, jo, Julie, he, dar ten být či nebýt, toť není otázka. Hele, cvrčci to chápou a to je náročný mis, co to mám za děláky. Tohle je manéž jen pro děti. Promiň, Krusty, ale děti tě už nesledujou. Jo, děcka radši TikTok, Instagram, kostel, návštěvu zubaře, dokonce i šikanu. Jediný způsob, jak ti sehnat diváky, je sbírat penzisty, co bloudí v nákupáku. Lhali jste nám, slíbili jste nám klimatizaci. Klimatizace tu je. Tak ji slumte, mrznu. Debbie, to je geniální nápad. Ještě nějaká rada? Jo, nejdůležitější na komedii je... Co? Co? Fajn, tak si to nech. Co je to? Co to může být? Proč mi to neřekne? Je to humor, velký boty, co? Vy, Šašku, nemůžete si otevřít školu, když nemáte certifikaci. Tak, tak, potřebujete psychologické posudky a odpovídající vzdělání. Myslím, že všechny potřebné dokumenty najdete tady v té obálce. Hotovost ne, beru jenom karty, vidíte? Mein syn je zvláštní choch, tak zvláštní, že ho na žádné škole nechtějí, ale má komediální nadání jako já. My Němci proto máme sousloví komische Einstellung stecken halten seinen lieber Schwanzer. Ty vago! To není celé. Eine Zwugsangsteifel. Nenapínej mě, vezmeš ho. To je těžký, přihlášek je kupa. Bitte. O, to je něco jinýho. Budu mít na odvykačku na Malibu. Synku, teď ti koupím zmrzku a nové Lamborghini. Když myslíš? Co je to za úžasný instrument? To je saxofon. A proč na něco takového nehraješ ty? Hraju každý večer. A proč nehraješ tak od podlahy? Mami, že hraju taky od podlahy. Víš, mohla bys i víc. Táto, jsem třída. Konečně jsem udělal něco, na co bys mohl být pyšnej. A ty jsi to nestih, i když se zdožil 97. A proč mě každý mý zvíře nakonec vždycky zradí? Furt mi máš za zlý, že jsem odprodal tvý sluně? Máte nějaké červené? Nikdo je nemá. 2 kila za sadu. Zneužíváte mou závislost na potrhávání důležitých myšlenek. A ty jsi mě podpálil školu, abys dostal prachy z pojištění? Z matiky máš za jedna. Tak jo, můj snubák musí být někde tady. Musím si sehnat údržbáře. Kdysi jsem jednoho měl. Jak se jmenoval? Dave? Daryl? Bože, jen klid, chozi, neukvapuj se. Já pomalu vycouvám a najmu někoho, aby tě zabil. Prima uvádí Simpsonovi. Homer v říši za čelním sklem. Pohřešované osoby. Nepokusím se procpat 750 postav do úvodní znělky. Třetí den bez nehody. Yeah.
Kdo jsou k čertu všichni ty lidi? Krucinál fagot! Kopni si. Má paté, jde kampáňa! Moje cedulka! Jak jen mohla? A proč asi? Tolik pocitů a všechny jsou vztek. Musím je vyjezdit. Vztek patří na silnici. A požární hydrant! Tak jo, Homre, jen klid. Zachrání tě bezpečnostní pás. A? Ještě, že mi zbyl airbag. Pohoda. No aspoň, že mám netříštivý sklo. Au, ono se tříští. A letím k oblakům. Jako anděl nebo vyfluslej kemr. Jak majestátně svět z hůry vypadá. Nebe, oceán, Ralf. Bartova plešatá máma umře. Tohle teď uvidím vždycky, když budu spinkat. Proboha, já se dostal do nebe. Je tak obří, tak majestátní, tak rudý. Přijíždí vlak s obyvateli nebe, kteří jsou hříšníky dle dnešních standardů. Proč jsem já v pekle? Dal jsem světu Otela. Jo, a hrál ho načerněnej běloch. Namučidla s ním. No, ale já ty hry ani nenapsal. Dobrá, pane Simpsone, zdá se, že vaším trestem je být vařen zaživa v jezeře krve. Tak fajn. Počkejte tamhle. Je tu fronta. Nazývám to Mimo Gamon. Kdo si zahraje? Ale no tak, je to komplikovaný. Prohrajete, než se nadějete a hrozně vás to poníží. Promiňte, musím se jít vyzvat do vaší sušičky. Springfieldská kuželkárna zavírá navždy. Ne! Proč zavírají podniky, do kterých nikdo nechodí? Hele, já za to nemůžu. Dráhy jsou tak hrbolatý, že sem už nikdo nechodí. Je něco, co jsem ti o sobě nikdy neřekla. Dej pokoj. Co bylo, bylo. Chceš vědět o chybách, co jsem udělal já? Ano. Jdem na kuželky. Není trochu divné, že všichni budou muset chodit na záchod skrz moji kancelář? To je tvůj soukromý záchod. Záchod bez manžela. Nepotřebuju onou svíčku. Má oblíbená žačka Líza M. Simpsonova. Tak, zmrzlinu si dostal, tak jdem. Načasování, to je nejdůležitější.